základovka, kterou si popíšeme, tak je Crusher 8 Hero, respektive Crusher 8 Dark Hero. Je to deska, která je unikátní tím, že obsahuje pasivní chlazení samotného chipsetu X570 a tím pádem patří do rodiny pouze tří základních desek na celém trhu, které tuto funkci nabízejí, s tím, že jedna je už víceméně nedostupná a druhá se taky velmi těžko schání a taky stojí podstatně více. Ale to nechme bokem, podívejme se, proč si myslím, že tohoto je vůbec nejlepší základní deska na AMDčko. Samotný obsah balení si ukážeme spíš jen tak sporadicky z krabice, protože je to ta stejná klasika, kdy najdeme RGB prodlužku, máme tady Quay konektor pro lepší cable management case, nebo snadnější zapojení spíš kabelů skříně do desky, SATA konektory, Wi-Fi na respektive Wi-Fi anténka, zase RGB prodlužka, M2 šroubky, čili taková ta klasika, kterou najdeme u všech desek vyššího nebo střední a vyšší třídy. U ARogička jako bonusem potom je podtácek s ARog logem, poměrně pěkný. Zase driver, pěkná sada polepek, které jsou vlastně teďka složeny na půlku, takže zabírají v krabici méně místa. Samotný manuál základní desky. A potom v této sekci, pokud se k ní dostanu nějak inteligentně, tak už není laupr nic. Už tak jsem to zkoušel, už tam je prázdný. Čili základní výbava, ale potěšující fakt je aspoň ta sada samolepek a pěkný podtácek. To hlavně už skýtá už samotná základní deska sama o sobě. Podobně jako už měla předchozí Hero, i tato základní deska má poměrně líbivý design. Je i velmi, velmi těžká. A pokud se zaměříme, zaostříme na samotnou největší asi výbavu této základní desky, tak je VRM-ko. To je, když to spočítáme, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, takže 14 plus dvěfázové, kde dvě fáze slouží pro SOC a zbylé fáze slouží pro napájení procesoru a jeho částí zbylých. Nicméně, znovu zde se jedná vlastně o Infineon MOSFETy, které jsou schovány tady pod tím heatsinkem a tentokrát mají vlastně možnou amperovou propustnost ty fáze až 90 amper na fázi v teorii, což je velmi, velmi brutální a jedná se o asi snad nejsilnější základní desku, co jsem si vědom, na chipset, ať to LG A1100, teda LG A1151, LG A1200 nebo AM4. Opravdu masakroidní VRM-ko. Další velkou změnou a podstatnou může být to, že deska má pasivní chlazený chipset X570 a celkem vlastně tady vidíme i pozice pro samotný M2 disky. Po designové stránce vidíme tady takový náznak tohoto pásu, který je celý v tmavší barvě a základní deska vypadá i s tím podsvícením poměrně decentně. Nemůže chybět trojce tadyhle zapojení pro hlavní ventilátory, ať je to CPUčko, CPU Optimal nebo All-in-One. Post display, klasický ovládací tlačítko pro start a reset, respektive toto reset se dá i naprogramovat i na jiné funkce pomoc BIOSu. USB-Cčko, protože se počítá, že toto už je opravdu high-endová deska, že člověk si koupí k tomu i nebo bude mít slušnou moderní skříň. Tady potom ovšem i klasický USBčko, které je trošičku pozičně níže a zalomené. A vidíme tady i vlastně několik SATA konektorů, konkrétně celkem 8. Na spodku se nachází potom konektory spojené s vodním chlazením a na úplně ještě pod ním a potom vidíme další věcičky, které jsou pro zapojení case, zase ventilátor, senzor, teplotní přepínač pro slow mode, USBčka dvojkový, což se určitě hodí dneska v době těch různých ventilátorů, pardon, zhnul jsem s kamerou.
pak tady vlastně máme takzvaný EndNote konektor speciální. Máme tady další RGBčka a RGB a klasický RGBčko, TPM konektor a tlačítko Retry a Save button, který se hodí hlavně pro taktování steku tím dusíkem. Pak tady máme resetovací jumper v pozici, audio výstupy, zvukovka Supreme FX, to už víceméně známe. Zadní výstupy jsou taky velmi bohatý a kromě tlačítka pro vymazání nastavení BIOSu je tady i tlačítko pro BIOS flashback, Wi-Fi 6. Vidíme několik USB 3, celkem 4 a pod nimi jsou USB 3.1, kterých je celkem 2, 4, 6, 8, z toho jeden typu C. A ještě tady vidíme dvojitou lanku, jedna je intelovská 1 GB, druhá 2,5 GB a audio výstupy. Takže ideální deska na overclocking.